To už je ráno. Ne, furt je noc. Venku se nic neděje, ale mám nějaký strašný hlad. Co na balkóně? Nic. Co na chodbě? Ne, děje se něco? Asi ne. Ale mám nějaký hlad, tak si dám jablko. Mňam. Dobré. Jdu spát. Už je ráno, super. Já jsem tady nechal večer otevřené dveře. Tady byl zloděj, proč jsou otevřené dveře i na balkoně? V kuchyni nikdo nebyl? Vždyť jsem tady měl dva jablka, tady musel být zloděj. No, ještě že jsem naživu, vemu si do práce nějaké 4 brambory a můžu jít do práce. Jo, minule jsme měli tu sladou nagetku odnést. Tak, jdeme odnést a získat další místo. Jo, tady mám, tady jsem nechal klíče ještě k tomu. Já mám dvoje, že? Jedny jsem si tam mohl odložit. A tady přibyl nový výtah. Dobrý. No, každopádně. Co to tam je? To snad uběhly třeba 2 měsíce, jak jsem spal. A tam se půjdeme podívat potom. Jdeme nahoru. A můžu prosím vás před vás? Je Dorian, prosím vás, já bych potřeboval práci farmáře 2. Jasně, to bude 1 zlatý... zlatou cihlu, kterou jste tam dostali. Ano, je určitě odtamtud. Aha, pardon. Tady máte. Děkuju. Děkuju vám. Naschle. Tak, teďka můžeme jít na farmu 2. Takže super, tak se proběhneme, po ránu je zdravé se proběhnout. Tak to je farma pole 1. To je pole 2, takže už můžu i tohle. Takže začnu tím, klasicky. Dokonce to vyrostlo. To nevím, jak stihlo, ale stihlo. No super. Minule jsem měl kolik tak? 2x64 toho. Teď budu mít stejně. Nebo měl bych mít. No, pole 1 sklizené. A co pole 2? To už se musí i sázet. To už není tak lehké. Ale kdybych to tady měl postavit nějak lépe, tak tam dám letniny na tu vodu. Ježiš, to je fajná sklizeň. Tak to jdu zasadit. Já tady mám jídlo, nebudu ujídat mrkve, za které můžu dostat peníze. Dobrý. Super. Tak, ale za chvilku, až získáme, snad získáme další farmu. Dokonce to možná pojede rychleji, že můžu získat rovnou 2. Tím pádem už budu skoro poslední. Díky tam tomu, že získám za 2 farmy. No, tím pádem už to dosázím. Doufám, že nic není ve vodě. Nevypadá to tak. Tak jdem za ním.
Dorian, vy jste mi zase... Tady máte mrkve. Vy jste mi zase neřekl, že máte nové. Já se omlouvám, já vám tady... Nejdřív vám hodím tady to, jo? A ještě vám hodím mrkve. Jo, za to dostanete dvě zlaté cihly. Super, děkuji, naschle. No. Tady jsou papoušci pěkní. Ale musíme si to vyřídit. No, tak jdeme si to vyřídit. Když už jsme tady. Dorian, prosil bych, halo, dvě farmářské povolení, jo, na trojku, čtyřku. Tady máte dva goldíky, dvě zlaté cihly. Dobře, tady máte dva povolení. Děkuju. Děkuju. Naschle. Naschle. No super, a už máme další dvě farmy. Tím pádem už se blížíme k poslední farmě, která je řepa. Ale to je až pětka. Aby se pán nezbláznil, tak Dorian, já tady mám dva povolení, jo? Běde, jestli... No jasně, super, jako... Asi to ani nechtěl vidět. To je dobře. Tak teďka můžu sklidit brambory. Rychle. Je sklidím nějak. Doufám, že žádná nespadne do vody, což už se stalo. Ah, to je super, takové obří pole brambor. To se mi líbí. Tak ho můžeme taky sklidit. Nemyslíte? Zasadit ho musíme určitě. Ale můžeme vzít i to z vody, aby neřekl, že jsme mu to přinesli méně. A dokonce mu můžeme dát i otrávené brambory. Ale vlastně my už ani to poslední pole my už vlastně tyhle ty dva další nemusíme sklízet. Ale kousek z nich. Nebo celé si je sklidím asi. Ale je to tady fajn. Jako oproti v té naší vesnici. Fajně se to tady sází, hodně toho je. Já myslím, že tomu bude stačit. Pro zlaťák, tím pádem máme na poslední pole. A uvidíme. Dorian, já vám tady dám brambory, jedovaté brambory a brambory. A děkuju za zlatý nugget, naschle, za zlatou cihlu. Tím pádem, teďka si můžu zajít pro další povolení. No, jdeme proto. Máme zlatou cihlu, takže dostaneme povolení na poslední. No tak jo, tak jdem. Tak, dobrý den. Že kde? Jo, dobrý den, já tady mám povolení na poslední. Tady máte? Jo, tady máte. Děkuju. Naschle. Naschle. No, ale ani se mi to nechce sklízet. Vlastně teďka mám za úkol. No, vlastně to ne. Musím od každého sklidit aspoň trochu, bylo v úkoli. Takže toho pár sklidíme aspoň. Tak vidíte, bídrucí řepové semínka taktéž. Ale ostatní nepotřebujeme. Za to dostaneme další zlaté cihly. Tady máte všechno z toho. Nemáte zač. A dáte mi ty zlaté cihly. No, že jste to vy. Tady máte. Ještě jednu si můžete vzít. Ještě na jednu máte právo. Takže si ji můžete vzít. Děkuju. Naschle. No a vlastně tady už jsme prozkoumali tak zhruba všechno. Těžení stromu a... A když na tohleto video dáte 7 lajků do 3 dnů, tak vyjde
další díl a uvidíte něco hustého. Tak, čus.